Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená nový video ze série Nejlepší divácký replay týdne. Tenhle ten týden, nebo respektive za ten předchozí, mi přišel jenom dva replaye. Měli byste se víc snažit, vaše dobrý bitvy mi určitě posílejte na Discord, ať buď do PMK, anebo do Roomky Clips. No a my se podíváme na tu lepší z nich. Bude to fakt pěkná bitva s 9 koní Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak jsem řekl, bude to s devítkou NTP, s těch který pro mě osobně je to lepší tak než desítkový TP, je to daný jenom tím, že prostě tu desítku neumím hrát, a prostě já jsem ji ještě nevychytal, nemám s ní nahráno tolik, ale ta devítka je naprosto famózní tančík, a tady uh, tadyhle dřívo slavuje, nebo, nebo v otázce, jak ho číst, uh, se povedla ta, moc hezká bitva na Blendíku. Nádherně už tomu nasvědčuje matchmaking, prostě osmičko je MM, jenom dvě devítky, v enemy týmu má prostě T6 devítku, ST, STAčko, uh, Jachtigra, což jsou všechno tanky, který samozřejmě ten Jachtigra může jako rozhodně ublížit, ale Prostě jako nemá to armor, žádné tanky. V podstatě nic ho nemůže nějak extrémně ohrozit. Problém může samozřejmě dělat King Tiger. Ten jak Tiger, pokud uh, bude mít 105 mm dělo, tak dokáže být taky hodně otravný. A pak samozřejmě Wafflevé, KBčko Emila. Ale tím, že uh, Dřívoslav bude hrát tady uh, ve městě, to je spoustu dobrých hold-down pozic, spoustu dobrých side-scrap side pozic. To je, jestli to město tady krásně uhraje. Spolu se tady první tank, STAčko z klanu. Správně, BMW M8 a tady MK, a e, náš tady hrdina e, zapíná e, perk a dává tady krásný high roll za 521. Má tady rovnou i obancovaných nějakých už 700 damage CCA. E, tady ten blind shot krásně proměnil e, bez vložky se zápalem, takže se tady povedlo dříve slovy na Hečko e, seslat 1100 damage do té wafle to znamená, že už tady sedí na nějakých plus minus dvou tisících damagech, tady bohužel nestihl kill shot na tu wafly. jak Panther byl bohužel trošku rychlejší, což je, je, to docela škoda, kdyby tady tu wafly zabil a dal ten damage, tak ten výsledek vypadá ještě o něco líp, ale nebudeme spoilerovat. Tady úplně bez problému hraje na alfu to VKBčko. Já nevím, to devítkový TPčko je 568 roll uh, tady dál. Strašně silný tank. Máte velmi dobrý armor na věži. Uh, I ta vana má dobrý armor, jste schopni zajstcrapovat uh, a já si myslím, že celkové pohyblivost nebo kombinace té pohyblivosti uh, toho dobrýho děla, slušného armoru, z tohle tanku dělá prostě uh, strašného písta. Nemluvím o tank a nemluvím o. Koukám, že on tady nemá, on tady legit nemá ty zásoby. Nevím, jestli řešil nějakou kreditovou krizi, ale tadyhle samozřejmě kdyby bylo palivo, ještě jedno, respektive uh, ten vylepšený olej, nebo dva ty oleje, tak to TP ještě o Já jsem si říkal, že, že mu to TP nějak trošičku pomalu couvá a pomalej akceleruje. Ony jsou fakt poznat, ty, ty provize. No každopádně, ta bitva nevypadá vůbec uh, dobře. Prohrál o dva tanky, teďka to teda ten King, který je srovnal. Uh, Skoré skoro teda 2-3 a uh, Dřívoslav tady jede vyřešit Emila, který na ně nekouká. Tadyhle přemýšlím, jestli nestalo za to zkusit hečko, každopádně teďka měl prostě uh, jasnou ránu, teď má toho Emila, teď má toho Emila uh, jistýho, takže v podstatě to rozhodně nebyla ani chyba. Uh, tady se trošku stakli s tou, s tou 44 -kou. A uh, ta 44 má teda velký dělo, pokud se nepletu. Takže upřímně, mm, to je jedno. <laughs> špatný dělo, nevozte uh, tu 122 mm na té 44, fakt ne. No, uh, bitva teďka vypadá tak, že nemáci keply. Uh, druhou bázi, to znamená, že pravděpodobně teďka bude muset muset dřív začít řešit i body. Protože ten enemy King Tiger kepuje i tu třetí bázi. A v momentě, kdy máte keply tři báze, tak ty body letějí fakt hodně rychle. A pokud nakepujou do třetí bázi, tak bude mít cca takovou minutu a půl a dojelo by to do toho tisíce. teďka, co musí Dřívoslav udělat, tak musí se začít zbavovat tanku. Musí zabíjet kily, musí zabíjet tanky, protože kily snižují počet bodů a druhému týmu přidávají ten stejný počet. Myslím že 30 nebo 40 bodů. A 30 bodů. 30 bodů to je. Takže Dřívoslav tady bere první kill. Tady možná bych si zkusil toho Tigra naramovat, aby byl na ránu. Dřívoslav se rozhodl, že to zahraje takhle. Uh, bohužel dostává rány dozad. což není vůbec dobrý naštěstí. Tady uh, ta 44 s tím velkým dělem uh, jsem přijela na pomoc za včasu, takže uh, tu bitvu pomalinku otáčejí. Tadyhle Dřívoslav dá další kill, to znamená, už já nevím, dekeply, ty body přes ty kily o nějakých 120 třeba. A bývá tady poslední 69. ka zase dává ránu, bohužel low-roluje. Naštěstí ta 44, kterou jsem vyhlásil za to dělo, tak byl tady uh, docela užitečný, zabil včas uh, dva tanky, uh, tu 69. zabil takřka úplně přesně na čas. Uh, já si teďka úplně nejsem jistý, jak to bude s výsledkem té bitvy. Je to porážka, protože stihlo tam době jenom těch tisíc bodů. A tak tohle to zamrzí, tohle to zamrzí, to je velká škoda. 7500 uh, 7, tis, 7 damage, samozřejmě MK, uh, high calibro, ocelovka spojené, 1760 nabouncováno. Uh, to je pěkný zárobek, rozhodně, a tohle to ale fakt zamrzí. Prohrát bitvu i přesto, že se zabili všechny tanky, jenom protože tam padl kill o půl vteřinky díl, než měl, a teda bohužel. Ta 69 nemá kolobana, viď? Když, když nepřežil, ne. Takže prostě takhle. Krásný damage, krásná, krásná bitva od Dřívoslava, krásný solo carry a já mu moc krát děkuji za sad submitnutí tady té bitvy. Pokud byste i vy měli nějakou moc hezkou bitvu, tak určitě mi ji můžete poslat buď to na Discord, na můj server, odkaz je případně v popisu do rumky klip, do rumky replaye a nebo klasicky mě do PMK na Discordu, uh, však to znáte. Tak jo, moc krát děkuji, že jste koukali, ještě jednou děkuji Dřívoslavovi za submit tohoto replaye a my se vidíme u dalšího videa, streamu nebo u dalšího hashtag NDRT. Díky moc, mějte se a zatím ahoj.